Kapitola 6, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vymaluj a napiš. Tak, máme zde znovu číselné osy, čili žabí závody, tentokrát na očítání. Tak, zelená žába naskákala 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bez, čili minus, bez 3, musím se vracet. Bez jedné, bez dvou, bez tří. Kolik mě zůstalo na červenou, která má doskákat až na začátek? 1, 2, 3. 6 minus 3 rovná se 3. 6 bez 3 rovná se 3. 6 bez dvou. 1, 2, 3, čtyři, pět. 6 bez, musím se vracet, bez jedné, bez dvou. Kolik zůstalo na červenou? Čtyři. Je to tak? 1, dva, tři, čtyři. Ano je to tak. přesvědčili jsme se třetí řádek. Pět, 1, dva, tři, čtyři. Pět, bez čtyř vrátím se jednu, druhou, třetí, čtvrtou a mám tady jedno políčko. Je to tak, 5 bez čtyř rovná se jedna. Bezvadný. Takže jsme si zkusili čtyři řádky, tři řádky, čtvrtý zkusíte sami. No a my to tady dopíšeme. 6 bez tří, ano, byly tři. Tak, šest bez dvou, pamatujete si, čtyři. Pět bez čtyř rovná se Jedna, poslední řádek do, dopočítejte a dopište sami tak a už se do toho dejte.